Jak zvládly děti ze základní školy Vítkov-Komenského disolympiádu? Byli jsme se na to podívat a připravili krátkou reportáž. Akci vymysleli a zorganizovali členky školního poradenského pracoviště Houpačka základní školy Vítkov-Komenského. Jejím cílem je posílení sebevědomí žáků a navození pozitivní motivace. Garantem a metodikem akce je školní speciální pedagog magistra Alena Seidlerová. Co si můžeme představit pod názvem Disolympiáda? Disolympiáda je setkání dětí s vývojovými poruchami učení a s vadami řeči. Kolik je připraveno stanovišť s úkoly a jaké úkoly děti plní? Máme připravených 6 stanovišť pro děti a na každém z těch stanovišť se dítě snaží rozvíjet oslabené funkce. Buď je to zrakové vnímání, nebo je to hrubá motorika, jemná motorika, zraková paměť. Prostě spousta úkolů, které rozvíjejí tyhle ty děti, které mají nějakou vývojovou poruchu. Už jsi se někdy zúčastnil Disolympiády? Jo. A líbila se ti tato akce? Tato jo. V Disolympiádě nejde o soutěžení, ale o účast a radost z prožitku. Tak při prolízání těch tunelů zvládají hrubou motoriku. To je asi to nejtěžší na tom. Je to pro ně velmi náročné? Si myslím, že ne, ale možná někdo má třeba obavy, že je tam trošku šero a že tam zůstane zaseknutý. A dostávají děti za plnění úkolu nějaké ocenění? Určitě a ty odměny budou na závěr potom, tam, kde jsme začali, tak na závěr budou mít odměny.